Zase vypadám, jako kdybych 20 dní nespal. 7.5. čtvrtek. Kalender to klouže jak svině. Jak se cítíš? Cítím se jako kus hovna, který není ničeho schopný. Co ty, Veru? No. Teď jdu domů, měl bych se učit na státnice, ale místo toho budu stříhat vlog. Jako dneska se na to určitě podívám, aspoň zlehka. Uvidím, jak se mi bude chtít. Another day, another slay. Period. Jak se cítíš po taneční zkoušce? Já jsem se předtím nejedla a to nebylo jako fajn. Rozhodnutí. Ano. Zuzi, co ty, jak se cítíš? To je naše choreografka. Já se cítím krásně, protože tady mám strašně talentovaný lidi. Takže Ano, už je 9. My máme za sebou taneční trénink, kde děláme choreografie pro jeden kšeft. Teď se jdeme rychle najíst a já pak běžím do školy, protože mám ansámbl v sobotu. V sobotu. Ansámbl je sborový zpěv. Protože, no tak někdo to třeba neví, že jo. Tu hodinu máme kvůli tomu, že nestíháme na předváděčky. Tím pádem musíme mít víc hodin, abychom zvládli naskoušet všechny písničky, které tam budeme zpívat. Hello! Hello! Wow, ahoj. Jak se těšíte? Zítra není škola, to je neděle. To nezvládnu. My máme volno jeden den. Co se to děje? Pomoc. Prosím, pomoc, rád bych to ukončil. Oh, no. To nemůžu. Ruším. Život je růžový. Už mám po všem a jdu dom stříhat vlog z Malorky. Ne, nejdu se učit na státnice. Vnímám na sobě, že mám neustálý stres, abych všechno zvládnul a abych všechno stihnul. Přitom vím, že všechno zvládnu, protože jsem zvládl horší věci a přitom o nic nejde. O nic nejde. Tak jako jo, tak třeba nezvládnu tu zkoušku a udělám ji příště. Byl prodloužený víkend, dnes je pondělí. Budeme opakovat písničky, které budu zpívat na předváděčkách, že předváděčky jsou něco jako zápočet. Je to takový koncert. Dneska musím zvládnout školu a večer po škole v 18:30 mám choreografickou zkoušku do té jedné inscenace, kde dělám kořen. To zavíráš. Lepší, nepouštěj ten dech, po cestě ti chcípal dech, jeden super. Trošku klasičtěji i teďka, jo? No, ať to dovolí, ať to nezůstává, ať tě to i nutí dechat. Nadechni se pořádně, to je první věc, protože jakmile máš málo dechu,
co je klid, kde je doma. Jo. Ano, jo, rozumím. Ahoj, neobjednáme pizzu? Ty jsi nějak rozjel. Co ti to popadlo? Ona mě teď prosí o milost. Oh, je mi skvěle. A jenom díky tobě. Ale už je čas, pojď to rozjet. Teď máme zkoušku naší první inscenace na Orly. Orly je to divadlo, jak jsem o tom mluvil. Pokus číslo 90. A máme tady hlavní hvězdu našeho muzikálu. Jak se cítíš? Proč? Je těžké být mnou. Jsi jako Karolínou nebo Karolínou? Protože ona se jmenuje Karolína a hraje Karolínu. Takže mi přišel balík Jim Beamu. Bohužel to opět není spolupráce, ale pokud byste chtěli, tak mi napište na e-mail Václav Fiala, no jasně, Clearway Isofue Few, nevím, počkejte, příchuť, ledový čaj. O, to voní. Je to dobrý, mě to chutná, ale je to trošku zvláštní. Musím říct, že to je hodně sladký. Že hodně sladký. Moc mi to nevadí. Vlastně mi to vůbec nevadí. Já nevím, co mi vadí. Bylo to z čirého zoufalství nad tím propastným zrovna viděl na jevišti. A my se dnes bavíme o tom samém. Čus. Je 13.5. Je středa a já mířím do Janáčkova divadla, kde budem dnes hrát Manon Lescaut. A teď míříme do maskérny, kde si uděláme náš look. A momentálně jsme za studenty. Moc nám to The bad students. A by the way, Matyáš, až uvidíte Matyáš není teplej, má přítelkyni, ale já ho hodně ovlivňuji. Vždycky chytím jeho silnou energii. Gonna be famous? Oh my god. Počkej, řekni mi, co se stalo. Přišla jsem s nalakovanými nechtami. A choreografka, že daj si ich dole a já že. Manikura? Na jevišti za 10 minut budeme začínat. Za Není 10 čas. minut. Tohle není moje, teda. Tohle taky není moje a tohle je moje. Můžu tam udělat takovou tu transition, že... Jo, mega můžeš. 3, 2, 1, teď. Měla jsem natočit Václava, jak dělá kadeřníka, ale asi jsem to posrala, tak natočím aspoň sebe. Ten kostým je geniální. Cítím se v něm naprosto přirozeně. Já nechci ten kostým ukazovat celý. Jak se cítíš v této roli? Zneužitě. Zítra balet, pak přednáška z teorie a metody herectví, pak je individuální zpěv a pak je ansámblový zpěv a pak mám ještě večer v 7:30 zkoušku na ten taneční kšeft. Takže dostali jste se, pojďte mi to navázat, že jste se dostali sem a teďka ji právě protoč za tu hlavu. Kam? Tam asi. No, já hrozně pohodám. Jak se cítíš po tréninku? Tak jak vypadám. Jak se cítí choreografka? Je se pohodě?
skákáme salta. Škaft hodina. Tak pojď na ty. Ukaž se. Dopadneš, jakože vždycky dopadneš. Teď máme Herecko a budeme projíždět všechno, co se nahodilo tento týden. A takhle to vypadá, když se herci snaží rozespívat. Jak se těšíš na projížděčku? Moc. Jsem ve velmi dobré kondici. Spala jsem 3 hodiny, rozhybu to jak svině. Snažíme se chytit výstřely a je to celkem hard. Nikdo nebude pátrat, dítě musí pryč. Ve jménu Anglie, ve jménu bezpečí. Jsem úplně hotovej. Ale úplně. Teďkon ten květen byl v pohodě, ale teďkon co přijde, bojím. Jako fakt se bojím, protože tam budu mít každý den zkoušku. Ať už na tu živou vodu, což je do toho divadla, kde zaskakuji, anebo na ten divadelní kšeft. Do toho budu chodit do školy a do toho se budu muset někde učit na ty státnice. No, dneska je pátek a ve čtvrtek píšu test z letního semestru a to je vlastně příprava na ty státnice a pak se ještě budu muset doučit těch 9 otázek, který jsem už zapomněl. Já nevím, jak to zvládnu. Fakt nevím.